Zlínský kraj ocenil nejlepší pedagogy a pracovníky ve školství. 1. května přistane na letišti v Otrokovicích legendární Baťova Elektra. A otrokovická Viktorka deklasovala ve fotbalovém derby Zlínské Bčko. Dobrý den, vítejte u aktuálního zpravodajství televize Otrokovice. 1. dubnový pátek se do dvou otrokovických základních škol vypravili malí předškoláci spolu s rodiči k zápisu do prvních tříd. Budoucí prvňáčci si tak odbyli svou premiéru ve školních lavicích, kde dokazovali své znalosti i připravenost k nástupu do školy. Letos poprvé si základní školy určovaly termíny zápisu sami, a tak se budoucí prvňáčci vydali zatím pouze na Mánesku a na Trávníky. Masarykova škola má totiž zápis až 28. dubna. Také proto ještě nejsou známy přesné počty nových žáků, i když už teď lze říct, že jich bude méně než v loni. Předpokládáme, že bude otevřeme dvě třídy. Loni bylo podstatně víc dětí, ale byly to silnější ročníky, takže letos snad to vychází na dvě třídy. Nabízíme od prvního ročníku výuku angličtiny, v šesté třídě vlastně rozšiřujeme o druhý jazyk a v současné době se naše škola zaměřuje na prohlubování komunikace s rodiči, to znamená, pořádáme pro ně různé přednášky na třídních schůzkách, nebo my děláme takové třídní schůzky jako by tripartity, rodič, žák a vyučující si vykládají o problémech, o tom, co dítěti jde, a rozvykládají si to tady na těchto schůzkách. I se sportem, s tělovýchovou jsme na tom velice dobře, máme spoustu tělovýchovných kroužků, hrajeme florbal, vybíjenou, házenou, máme krásné obrovské hřiště, kde se děti můžou vlastně vydovádět i v rámci družiny tady na tom velkém hřišti. Určitě se těšíme, předpokládám, na dvě zbrusunové třídy vlastně prvňáku. No a to nejvíc top, co můžeme nabídnout u nás ve škole, je vlastně výuka matematiky netradičním způsobem, takovým trošku alternativním způsobem podle metodiky pana profesora Hejného. Myslím si, že to ocení ti rodiče, kteří budou chtít, aby jejich dítě přemýšlelo, aby si na nové poznatky přicházelo samo a aby se rozvíjelo logické myšlení dětí. To, co můžeme dál nabídnout, tak si myslím, že je poměrně nadstandardní výuka finanční gramotnosti, protože finanční gramotnost vlastně vyučujeme jako povinný předmět pro všechny žáky ve škole. No a tradičně, myslím si, že naší devizou je taky skvělé umístění školy uprostřed sice trávnického sídliště, ale prostřed přírody, takže pořád je hrozně fajn výuka na zahradě a myslím si, že takovou třešničkou na dortu je taky to, že můžeme rozvíjet dovednosti žáků ve vybavených dílnách. A zatímco základní školy sčítají budoucí prvňáčky, v Uherském Brodě, kde prožil své dětství učitel národů Jan Amos Komenský, se předávala ocenění nejlepším pedagogům a pracovníkům ve školství. Nechyběli u toho ani zástupci Otrokovic. Školní psycholožka ze základní školy Mánesova a manažer experimentária ze střední průmyslové školy Otrokovice nesli symbolickou otrokovickou standardu při slavnostním ceremoniálu oceňování těch nejlepších ze Zlínského kraje. Dojmy jsou krásné, jsou asi neopakovatelné. Určitě si je zachovám a hrozně si toho vážím, že jsem tady mohla být v tuto chvíli na tomto místě a s lidmi, kteří mě nominovali, a moc si toho vážím. Samozřejmě toto je, zdá se, vyvrcholení, vyhodnocení nejlepších pedagogických a nepedagogických pracovníků pracujících ve školách. V rámci Zlínského kraje jsme rádi, že tady máme opět zástupce pedagogické fronty z Otrokovic. Je to magistra Lenka Zvoníčková, která působí na základní škole Mánesova jako psycholožka. Když tady zazněla to portfolio její činnosti, její práce, jsem si uvědomil, že vlastně ona má na svůj věk mimořádně schopnosti dávat lidi dohromady a komplexně vnímat to prostředí školy, protože ona velmi intenzivně spolupracuje samozřejmě nejen s žáky, ale také s rodiči, spolupracuje s těmi, kteří mají určité problémy ve škole, takže znovu říkám, mám z její práce velikou radost a plným právem si toto ohodnocení zaslouží.
Moje dojmy tady z toho předávání ocenění byly velice příjemné, pro mě to bylo velmi nečekané, protože v podstatě za pár let, co existuje experimentárium, jsme se dostali do povědomí všech, i těch, kteří rozhodovali o tomto ocenění. A já vůbec toto ocenění chápu, že to ocenění ne moje, ale toho týmu, který jsme to experimentárium začali a úspěšně v tím pokračujeme. Pan Pancner se tady dneska ocitl, protože my jsme hledali, jakým způsobem ho ocenit. Zařadili jsme ho do kategorie nepedagogických pracovníků, ale já si myslím, že by klidně mohl být v pedagogických pracovnících, i když pedagogické vzdělání nemá, protože tak, jak on umí pracovat s mladými lidmi, s dětmi, se žáky ze základních škol, tak by si myslím si, že mnozí učitelé by se mohli učit. Samozřejmě Otakar Pancner pracuje v experimentáriu, dělá veškeré činnosti, které souvisí s naším vědecko-technickým parkem, a já jsem nesmírně rád, že tady tohleto je jednou z možných forem ocenění, které my jsme pro něho mohli udělat. Řada dětí musí při školní docházce překonávat nejrůznější problémy kvůli svým handicapům. Také proto české školství zavádí tzv. Inkluzi. S ní mají už letité zkušenosti v základní škole Tomáše Garrigua Masaryka. A proto jsme se zeptali přímo ředitelky, jak se daří inkluzi v jejich školním programu. Téma, které se již několik let skloňuje snad ve všech pádech. Některé pedagogy inkluze doslova děsí, jiní zase se začleněním handicapovaných dětí do běžné výuky nemají problém. A problém s inkluzí nemají ani v základní škole TG Masaryka, kde se handicapovaným dětem věnují již řadu let. Já bych prvně trošku popravila slovo inkluze. Myslím si, že takové trošku víc objasňující slovo je slovo společné vzdělávání. Protože vlastně celé téma inkluze znamená, že se ve škole vzdělávají společně žáci, kteří jsou nadaní, kteří mají nějaký handicap, i žáci, kteří jsou běžní žáci základní školy. Co se týče naší školy, máme dlouholeté zkušenosti se společným vzděláváním, to znamená, že není možné říct, že teďka od 1. září se nějakým způsobem rozjíždí u nás společné vzdělávání, ale u nás dlouhodobě jsou děti s handicapem, jsou i děti nadaní. Jako příklad uvedu žáka se zbytky zraku, který se tady na naší škole vzdělával už před 12 lety. Žák, který jezdil na vozíčku, který se taky vzdělával už před 10 lety. To znamená, že máme s tím bohaté zkušenosti a opravdu není to žádný zázrak, žádná novinka, ale skutečně naše škola funguje v tomto režimu již dlouhou dobu. V letošním školním roce máme na naší škole zhruba 25 žáků, takto nějakým způsobem handicapovaných i nadaných, a pracuje u nás v současné době 10 asistentů pedagoga, to znamená, že jsou tady i žáci, kteří mají tak těžké to postižení, nebo tak zvláštní spíš to postižení, kteří vlastně potřebují, aby ve třídě, ve které se vzdělávají, spolu s vyučujícím působil i další pedagogický pracovník, což je asistent pedagoga, který tomu vyučujícímu pomáhá právě zvládat tu komunikaci mezi těmito žáky a učitelem, mezi běžnými žáky a tady tím postiženým žákem, a vlastně nějakým způsobem vyrovnávat ty rozdíly. Ale samozřejmě, že máme tyto děti, které mají nějaký handicap, či jsou nadaní i v běžných třídách, kde ten asistent není. Takže zase není možné říct, že jsou to všechny děti, které potřebují péči asistenta pedagoga, ale jsme v podstatě škola, která pracuje se všemi a snažíme se, aby u všech byl uplatňován veškerý nárok tak, aby oni byli ve škole spokojeni, aby do školy chodili rádi a aby sem tam na nás i v dobrém vzpomínali. Náměstí 3. května ožilo hudbou a dobrou náladou. Už tradičně se tam konalo vítání jara, spojené s kulturním vystoupením a spuštěním fontány. Stovky návštěvníků také využili možnost nákupu při farmářském dni. Nádherné počasí, spousta lákavého zboží ve stáncích s nejrůznějšími produkty a také pestrý program, při kterém vystoupili děti ze základních škol v Otrokovicích. To bylo letošní vítání jara. Check
očekávali jsme trošku problémy s počasím, ale jsme rádi, že předpověď se nevydařila. Takže počasí se ale vydařilo. Takže já všem přeji, abychom prožili kvalitními potravinami Čech. No a Moravy, co patří k jaru, to jsou děti a děti nám to zahájili a se v podstatě ta hlavní náplň dnešního programu bude spočívat na tom, že nám děti tady předvedou, co se naučili, jaké písničky a by nám zpříjemnili toto hezké odpoledne. Takže ještě jednou hezké odpoledne. Akce Uklidme Česko pokračovala v Otrokovicích velkými manévry. Celkem 4 školy se do projektu zapojily a vyslali své žáky do ulic města, aby sesbírali odpadky nahromaděné přes zimu. A výsledek byl znát v podobě desítek pytlů, které následně odvezly k likvidaci technické služby. Vyfasovat pytle na odpadky, navléct ochranné hygienické rukavice a vyrazit do terénu. Tak začal pro děti ze základní školy Trávníky další ročník akce Uklidíme Česko. Spolu s nimi se projektu účastní i další školy. Od každé z nich se školáci vydali směrem do centra města, kde měli závěrečné setkání. Jedná se vlastně o druhý ročník akce Uklidíme Česko, kdy v rámci celé České republiky žáci základních a středních škol uklízejí z okolí své školy, okolí svého bydliště. Tady tato akce, jak jsem říkal, už je tady druhým rokem a tento rok se do ní zapojila navíc ještě střední průmyslová škola. Je to všechno pod hlavičkou městského parlamentu. Letos se akce zúčastní zhruba 100 žáků, jsou to členové žákovských parlamentů, to je v té odpolední části a v té dopolední části se zapojovali dobrovolně žáci napříč ročníky všech škol. Trasy máme 3. Ta první trasa je tady z Trávníků, naši žáci jdou směrem k Besedě, druhá trasa jdou vlastně žáci TGMky směrem k Besedě a třetí trasa jdou průmyslováci s Máneskou, teď se spojí a jdou potom směrem taky k Besedě. 1. května to bude přesně 80 let od historické cesty Jana Antonína Bati letadlem okolo světa. A přesně 1. května jeho letadlo Elektra přistane na otrokovickém letišti, a to díky nadšencům, kteří historický Baťův stroj opravili a uvedli do původního stavu. Baťova Elektra, skutečně původní letadlo, se kterým obletěl svět, má domovský hangár na letišti Točná u Prahy. Odtud také vzlétne na 1. máje směrem k Otrokovicím. Výrobcem letadla je Lockheed z Ameriky, sídlící v Americe, Burbanku, a prvním majitelem toho letadla byl Jan Antonín Baťa. Ve vašich městech a krajích dobře známý Jan Antonín Baťa. Začátkem války letadlo bylo prodáno kanadské armádě, kde sloužilo celou druhou světovou válku a po druhé světové válce jako nepotřebný stroj pro další vojenské účely byl prodán do soukromých rukou a na americkém kontinentě Lockheed vystřídal dalších 11 majitelů a my jsme tím posledním. Koupili jsme to od pana Almonda, následně nechali zgenerálkovat celý letoun stále na americké půdě a v roce 2015 jsme po 5leté rekonstrukci letoun po vlastní ose, respektive po vlastních křídlech přelétli sem do České republiky, kde jeho poslední pravoplatný domov. 1. května se objevíte s Elektrou v Otrokovicích. Jak dlouho bude trvat let a s čím přiletíte, kromě Elektry? My přiletíme jenom s Elektrou, co si zabalíme sebou asi dobrou náladu, protože létání s Elektrou je vždy radostná záležitost a chci připomenout, že 1. května 2017 to bude přesně 80 let, co Jan Antonín Baťa se svými manažery a týmem ukončil obchodní cestu kolem celého globu, kolem celého světa. Takže k té příležitosti chceme aspoň to přistání s Elektrou, která má na boku napsáno OKCTB výrobního čísla 1091. Aspoň to přistání chceme na tom samém letišti zopakovat. Budou mít možnost návštěvníci letiště si Elektru blíže prohlédnout? Dle našich informací my po přistání zůstaneme na letišti v Otrokovicích.
v menším množství nebo v menších, po menších skupinkách s naším doprovodem to v omezené míře bude možné. Já bych chtěl pozvat naše občany na 1. května na letiště z společnosti Zinnercraft, kde přiletí na den přesně po 80 letech Lockheed Electra, což je letadlo společnosti Baťa, s kterým Jan Antonín Baťa vykonal obchodní cestu po světě. Přiletěla právě 1.5.1937, takže teď je možnost toto letadlo si prohlédnout, takže já tímto opravdu zvu všechny občany, všechny diváky, co se dívají na tuto pozvánku, aby se přišli podívat na nádherný stroj a taky na, je to vlastně symbol doby, je to symbol batismu. A já jsem strašně rád, že se to podařilo a toto letadlo máme možnost opět přivítat u nás v Otrokovicích. Chystá se velká rekonstrukce Tlumačovského kostela. Tato významná sakrální památka patří mezi turistické zajímavosti regionu. A také proto je její opravě věnovaná zvýšená pozornost. Na všechny práce navíc bedlivě dohlížejí pracovníci památkové péče. Kostel je jednou z nejhodnotnějších památek správního obvodu obce s rozšířenou působností Otrokovice. A ačkoliv klame trošku tělem, tak jako dost často a památky klamou tělem, protože to, co dnes vidíme, je vlastně dílem až renesančních a pozdějších barokních úprav od 16. někdy do 18. století, tak kostel má i velmi staré jádro. Na základě umělovědných a stavebně historických průzkumů můžeme říci, že kostel vznikl pravděpodobně již někdy v druhé polovině 13. století, takže patří také mimo jiné k nejstarším památkám našeho správního obvodu. Kostel zaznamenal výraznější úpravy, především v druhé polovině 16. století, kdy byl renesančně upravován. Byla v roce 1585 přistavěna právě ta už zmíněná hranolová věž v západním průčelí a pozdější úpravy probíhaly i v 17. století a ještě v roce 1713 byla přistavěna sakristie. Tady vidíte, že ty pohlídky zabíhají jedna za druhou. V roce 2015 byl obnoven, restaurován kamenný vstupní portál v úpaty věže. V roce loňském, v roce 2016, byla opravena fasáda věže a v letošním roce, v roce 2017, má být obnovena fasády, mají být obnoveny fasády lodě a presbytáře kostela. Celá akce by měla v podstatě skončit letošním rokem, doufejme, že se tedy podaří. A na závěr trochu sportu v podání otrokovických fotbalistů. Těm se o uplynulém víkendu zadařilo v derby se zlínskou juniorkou. Viktorka si po přesvědčivém výkonu odvezla z krajského města výhru 4-0. Na vršavském hřišti bylo od prvního okamžiku jen jedno mužstvo. Otrokovice ovládali hru a využili především standardní situace. A když po 12 minutách Zlín prohrával o dvě branky, bylo v podstatě rozhodnuto. My jsme měli takový horší start do sezóny a čekalo nás derby, takže jsme už na tréninku udělali nějaké věci, které jsme chtěli dostat do toho utkání, hlavně co se týče nákupu standardních situací. A dá se říct, že ty standardky v tom derby nám pomohly a to utkání rozhodly, takže absolutní spokojenost. A vždycky, když Otrokovice porazí Zlín, tak je to určitě příjemná záležitost. Do toho zápasu nastoupili dva noví hráči, Petr Kurtin, který přišel ze Slovenska, a Dzembi, který je reprezentantem Gabunu. My se snažíme tady nějak zapojovat africké hráče, protože mají obrovský potenciál a co se týče jejich nároků na finance a na nějaké zázemí, tak jsou velice skromní, takže je to pro nás určitá cesta, jak oživit, okysličit kádr a přinést tam něco nadstandardního. Co vás čeká na závěr sezóny? Na závěr sezóny je ideální, kdybychom získali co nejvíc bodů a potom samozřejmě je nějaké posezení s hráči, posezení s výborem a takové příjemné věci, ale myslím si, že to bude spíš o tom naplánovat budoucnost v létě. A to je z aktuální nabídky vše. Díky za pozornost a příště opět na viděnou.